To jsem já, Karel Dohnal. Jsem muzikant. Právě mě vidíte v mém představení Harlekín, se kterým objíždím svět. Vyžaduje to po mně nejen hraní na klarinet, ale i tanec, pantomimu a především kontakt s diváky. Nyní připravuji nový projekt. Koncert pro klarinet a orchestr Anderse Hilborga s podtitulem Paví příběhy, který uvedu na hudebním fóru v Hradci Králové. Příprava tohoto projektu trvá zhruba rok. Nejdřív se musím naučit svůj part. V další fázi začíná práce na pohybovém stvárnění. S tím mi pomáhá můj kamarád, herec, choreograf a mim Roman Horák. Jak vidíte, dává mi pořádně zabrat. Je totiž neuvěřitelný perfekcionista. Jde nám o výmluvnost pohybu, o jasnou konturu, o cizelovanost pohybu a samozřejmě o, bych řekl, překvapivost a nepředvídanost té kombinace toho pohybu a té krásné, ale nesnadné hudby. A snažíme se, aby to bylo nejlepší, jak to může jen být, takže vlastně bychom byli rádi, kdyby to byla superbomba. A nyní bych chtěl požádat o vaši podporu. Potřebujeme ji k tomu, abychom mohli celý proces vzniku a realizace zaznamenat v dokumentárním filmu. Podpořte náš projekt.